Dámy a pánové, já jsem Pérez, za tohle je kanál Heavy Teddies. A já vás opět vítám ve hře Mortal Kombat X, nebo Mortal Kombat 10, jak chcete. A děkuju za zprávy. Očividně máte o tuhle hru zájem. Mimochodem děkuju Artemis Hunter za podporu. A všem ostatním taky, stejně jako Sisyfie. A já to nebudu zdržovat, půjdeme na to, necháme si zasnout obrazovku, protože to je nejvíc super věc, kterou můžete. Vidíme se, co máme tady za zprávy. Máme tady nějaký akceptovatelný přátelé, teda doufám. A získáváme peníze, což je super. Nicméně, co uděláme dneska? Dneska se půjdeme podívat opět na Dark Lord Kotala. A uvidíme, jestli naši hrdinové, protože... Čekejte. Jo, dobrý. Já jsem myslel, že jsem se vypojil nabíječku. Tak, uvidíme, jestli naše hrdinové, kteří mají úroveň 6, porazí tady ty lety z úrovně 8. A to je vlastně všechno. Pak se uvidí, no. Takže jo, pojďme. Jo, výborně. Random swapping. Tak jo, pojďme na to. Hop, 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 hop. Shiryu versus Oštek. To je skoro jako Oštěp. Oštěpe, nemáš šance. Jo, mám lepku, já mám lepku. Ty, já jsem to nehrál pár hodin, už jsem zapomněl, jak se to hraje. Tak. No. O, to je můj přítel Monk? O, ale tady nevypadá moc teda přátelsky. Ale vypadá tak jako těma rukama jako, a nedotýkej se, jsi špinavý, já jsem Monk. A tak vůbec. Dobrý. Vrátil se nám Oštěp. Což je fajn vědět. Jo, je dobrý. Tak je fajn vědět, že ty swipy, to přijíždění po té obrazovce nemusím dělat přímo na tom místě, takže nemusím tím prstem za stolu hýbat. Já mu prostě nedám tu příležitost tu lepku použít. Ne, tak tohle jsem hodně podělal, dámy a pánové. Co to je? Jak to, že on dělá kouzla? Můžu taky dělat kouzla? Jak si kouzla? Já chci taky kouzlit, dámy a pánové, tohle není fér. Dělá kouzla. Tak počkej, pojď. Teď ti to dám. Jo. Jo, vlastně já taky dělám kouzla, pardon. Já jsem zapomněl. Monku! Tohle... Abych ti neodebral ošetřovatelku. No, pojďme. Nebo to je ten mnich, počkat, to je možná ten? Neprůstřelný mnich? A potom je otázka, kde je Roden? Dobrá otázka. Nicméně tak je tady možná další možnost a to je, že tady tenhle ten člověk je syn. Vy ho teďka nevidíte, ale toho človíčka, co sedí před tou hvězdnou bránou, protože jsou si docela podobní a potom bych jako k tomu mohl říct jenom jednu věc a to je protekce, která mu byla stejně k ničemu, protože jsme vyhráli. Super. Úspěch odemčen, výborně. Je to dobrý. Tak jo. Co uděláme dál? Krom toho, že jsme si teda vydělali prachy. Půjdeme na tyhle, ať už opravdu docela těžce. Už tam toho jsem dal také, ale jo, dáme. Dáme to. Při dalším měho tu vidíte, jak dostanu na prdel, nic horšího se nestane. Nebo ne? Nebo jo? No, uvidíme. Tak. Saurian. No, Silořané jsou zpět. Flag ho. Nebudu mít lepku za chvíli. Tak výborně. Tak, teď to dám úplně přesně, sledujte, jo. No, dobře, no tak. To bylo takový, jakože, aby se neřeklo. Nicméně jsou zpátky oni. A já si stejně myslím, že to je jako nefér, protože jak můžou jako proti nám bojovat oni? To je fakticky víc lidí, ne? Proti jednomu, to je přesilovka. A já vím, že tahle hra nikdy nebyla vyloženě jak moc fér. Respektive vůbec celý ten systém Mortal Kombat. Ale jako přece jenom je to souboj na život a na smrt, ale stejně jako by trošku mohli jako hrát, aspoň, já jsem předstírat, že je to fair, aspoň v tom, že teda jako na nás prostě nepošlou oni. To je, ty vole, Sauriane, myslíš to jako vážně? Ty vole, tak teď jsem se nasral, já jsem mohl použít, tak nic. Tak jim aspoň zabiju tady tu ženskou. Umři, trupre. No ale jsou tady oni jako, teď to je prostě, já mám poslední dva a on tady jako je v přesilovce, to není fér. No.
Dámy a pánové, já mám občas pocit, že mám tady na tom v těch let's playích takovej trošku SMS simulátor. Ale tak. Já doufám, že to snad zvládnete. Tak teď to zvládnu já hlavně. Já mám nějaký blbej den. Zap ony. Dobrý, tak jsme zabili ony. A onýho, onanýho a já už bych asi úplně nepokoušel štěstí, protože jaksi oni už mají docela velký level. A tak zase pro vás bude sranda, když vidíte, jak dostanu na prdel, ne? Ježiš, to jsou nějak sexy. A nebože. Samozřejmě kvůli té zbraně, protože já jsem uchyl na zbraně. Ne, nejsem. To je jedno. Tak, soustřeďme se na boj. Máme. Tak. Výborně. Monku. Sakra. Monku, už jsme se spolu jednou bavili, že to není úplně jako košer. Abys jako... Já vím, že chceš udělat tatínkovi radost, ale není to prostě fér. No, tak seržant Shepard. Výborně. Tak. Tak. Umři. No, dobře, na to, aby umřel, tak má ještě dost velkou tu. Teď? Sakra, bylo moc pozdě. Monku! Monku! Sakra, co si to na mě tady dovoluješ? Liu. Ty si moc nedovoluj taky, počkejte. Výborně, excellent, to se mi líbí. Líbí se mi, když mě ten demonický hlas chválí. A teď je to seržant na seržanta, dámy a pánové, ale no tak. To... Počkejte teď. Ale no, Morku, trošku se soustřeď. Já jim chci zabít aspoň jednoho, protože oni už nám jednoho zabili. A já už taky jako moc nemám. Lepku! Dobře no, zabili nám dva, super. O, 99%, tak to je cool, to je hodně cool. Dobrý no, tak oni nám zabili... Pánku! Já vím, že... No... Ach jo. Ne, to ten mních z toho, ve stínu Havrana, zahrali jste tu hru? Tak možná je to on. Se naučil nějaký triky. Dobře, tak seržante, teďka dostaneš pěkně na prdel, protože mě už to neba. Mě už neba, jak umírám. Neba mě to. Dobrý, no, tak jste viděli, jak prohrávám, což je fajn. Myslím si, že proč vlastně ne. Takže už nebudeme fajtovat, nebudeme to ani přeskakovat. Dáme si hlavní menu a dáme si normálně battle mode. A porazíme dneska 6 obranných týmů tady téhleté věže, nebo jak to mám nazvat, jo, je to myslím věž. A pozveme si... Pokud ten má level, no dobře. Byl dražší, ale já si myslím, že bude stát za to. Když obdržíte kartu, kterou už máte, tak se ty dvě karty spojí a vytvoří ještě silnější kombo, což je fajn vědět. Jo, dobrý. Já se vždycky leknu v první vteřině, že se mi to seklo. A pak mi dojde, že vlastně je to ten speciální úder, který... Ani nevím, jestli je nějak dělaný náhodně, nebo... Fakt nevím. To se mi nepodařilo odhalit. Jako ty lepky už jsem přišel na to, že se chargeou tím, jak mlátíte, tak se vám chargeuje ta lepka, nebo respektive ty speciální útoky, co můžete sami určit. Ale tohle, jestli je to nějaká náhoda, nebo nevím, fakt nevím. Co vím, tak jsem teďka porazil jednoho, teď je tady nějaký Ermac. A ten je docela cool. A přemýšlím, jestli se vám jako ten dole... Ne, ten se chargeuje normálně, ten se chargeuje časem, koukám. Tak fajn, tak si ho asi povoláme. Protože Ermac mě teďka nasral. Tak pojď. Pojď, Eli. Co mi ukážeš? Ty vole. Ten ho zabil jednou ranou, ty viděli jste to? Ten se ani... Ten jenom tak jako, ahoj, tak jsou tady, ty jsi Eli. Mrtvej, prostě. Možná chtěl ještě říct, nedáš si nika... A už to nedopověděl. Dámy a pánové, už to nedopověděl. Bylo to na něho moc rychlý. Stejně jako na mě rychlá tady tahle ta blbost, co lítá nahoru a dolů, já nevím, a navíc, co to je za kouzlo, to je tak nějakýho kombo? To bych chtěl? Já chci takový komba. Pojď! Ermaku!
Nedělej důležitý, jo, nemyslíš si, že mě zabiješ, seržanta? Ha? To si nemyslí, on na těme teďka, on tak zabil ho, dobře, no. Tak fajn, tak. To bylo docela dobrý. Fajn. Teď tě zabiju. Už si to uvědom, uvědom si to. Ermaku, uvědom si, že umřeš a nedávaj mi poloviční nějaký zabití. Jakou, to vůbec nechápu, a to. Co to? Ermaku, neskoušej to na mě. Tohle není vtipný. Tak, teď ti to biju, kámo. Ale měl kůl oblečení, vůbec bral celkově kůl. Tak jo, co tady je dál? Next. Asi jsem vyhrál teď tu kartu, předpokládám. Tak jo, tak fajtujeme. Koho si vybereme? Jo, zase někoho hustýho, protože já chci vidět to. Já chci vidět, jak dostává já na držku. Ale úplně pořádně. Ne, že by nebylo fajn se koukat na tu princeznu, ale... Já že bych bojoval. Zase nechci, aby ten díl byl nějak přehnaně dlouhý. Takže to chci co nejdřív mít za sebou. Protože vždycky samozřejmě hrozí, že to nebudu moc vydat. Že to bude přervaný, nebo já nevím co, když já už jsem se teda snad naučil mít to v nějaké určité vzdálenosti, stejně jako to ťukání, až teda na chvíli, když si to neuvědomím a začnu takhle ťukat, ale tak snad už je to lepší, ne? Jinak stáhl jsem si docela dost her, který teďka postupně zkusím nahrát, že zase ti oni! Ty, 97%. Který jsem se rozhodl, že jako nahraju, takže mám těch her celkem dost vybraných. Musím přiznat, že mě to teďka tak nějak jako, že jsem se na to fakt docela upnul, na to hraní, na tom tabletu a natáčení. Že aspoň mám co dělat. A tak jsem rád, že vás to baví, aspoň nějak a nemusím se to tady točit jenom pro sebe, nebo to posílat jenom si sefě a tak dále, Já ho ani nepovolám, sakra, stalo mě to 100 mincí. No nic. No, aspoň jste viděli úplně mega super vítězství. No, jsem vyhrál 100 mincí. Vyhraj 12 mačů. No, tak to, děkuju. Tak jsem vyhrál 12 mačů, no. Super. Doufám, že tam bude někdo ještě takový stovkovej. Teďka. Super. A, vidíte? Jako kdyby o tom nemluvili, takže my fuzneme. Předpokládám, že 5 a 5 bude 10. Je to tak? Ne. 6. Jsou zajímavý počty. Ale dobře. Tak jo, tyhle jsou pořád slabší než my, takže by to mělo být naprosto v klídku. A tady není nikdo stovkovej. Cože? Dobře. Každopádně vezmeme si tohle, ten vypadá hustě. Tak jo. Pojďme. Ježiš, jaký to tam vící uprostřed, to vypadá, kdyby byla ší... No to je jedno. La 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 la, nic jsem neřekl. Víte, co je za hustý, jak je tady kolem mě teďka ta tma, tyjo. Teďka nevím, jestli by byl dobrý nápad točit třeba další Five Nights at Freddy nebo něco jiného. Nějaký další hororovky jsem si stáhnul, takže to bylo fajn. Je Ermak! Jak jsme u toho ztroskotaného letadla. To je hustý. Teda. No je to hustý. Tak jo, počkejte. Slap. Dáme lepku? Lepku, pojď. Jo. A kurňa, Marku, trošku se soustřeď, sakra. Teďka ti poslal oštěpa. Oštěpe. Bych taky mohl ty lidi střídat, že? Tak já si hodím třeba tady tohle. Šiaju. Výborně. A teď ten ti teďka nakope prdel, trupre. Nebo teda, abych byl genderově vyvážený truperko. Super, fajn. Teď jsem dostal já od truperky. Takže uděláme tohle. Super. Aspoň něco. Ermaku, tebe jsem dlouho neviděl. A možná jsem za to byl docela i rád. Takže já pojmu tady tohohle vlpce. Dobrý den. Tak ten mu pěkně dal. Jak se ti to líbilo, Ermaku? Jo, super. Užil jsi to? Tak to jsem rád. Mám rád tady ty sadomasochistický svině, který mají radost, když jim ubližuju. Tak jo. La la la, taneček, la. Taneček, la. Dobře, la, fajn. Já vždycky zapomenu tu lepku, lepko!
Měl jsi to, měl jsi ve vzduchu, jak do tebe spal tu energii, fakt jenom energii, tak jsi měl prostě vzít tu lebku a měl jsi to úplně obrátit proti němu, to by bylo tak epické. No ale to už máme vyhrané, dámy a pánové. Použiju lepečku. 73%, no to je krása. Dámy a pánové, já myslím, že tohle je úplně nejskvělejší let's play v životě. Ne, tak není, ale je super, je super, je super. Mě by zajímalo, z těch 50 mincí jako dostávám jako zpátky za toho Ela, když vyhraju, protože předtím jsem dostal, co to je. What the fuck? On ani nemá... Můžu si editovat tým, prosím? Můžu tam nějak dostat toho Sub-Zera? Nemůžu, stejně má docela málo. Tak jo, dámy a pánové, tohle vypadá nějaký boss fight. Což je docela zajímavý. Nebo to nějaký vložený challenge, nebo? Test your might. Aha, počkejte. Co to je, kurva? To bylo v tom. Já nevím, co mám dělat. OK, tak to se nepovedlo. To bylo i v... Jako, testuj svou sílu. Aha, já jsem kretén. A jo, jasně. To bylo i v tom, ve Street Fighteru. Dvojce, co jsem hrál na sedze. To si pamatuju. To si pamatuju. Takže jo. No, tak pojďme hrát, už nám zbývá jenom dva. No, teď si vezmu tady tohle. To je snad jasný. Super. No. A tak neloaduje se to tak dlouho zase. O, zase jsme tady, výborně. Nahoru. Kopni ho do vrypáku. Shirai Ryu. Myslíte, že to je brácha toho Ryu a z Street Fighteru? Jestli se jednou jako splete a udělá Hagrupin, nebo co se tam sakra ten blbec mele, tak to bude jasný, no. Tak počkejte, teď to dám. No, nevím, jestli 59% je zrovna excellent, ale jako hádat se s demonickým hlasem z neznáma nebudu. Impressive za 75, dejme tomu. To jako, proč ne? Kobho. Kobho, kobho. Tak, nabíj se. Nabíj se. Na... Pane Zero. Já vím, že máte... Nemáte žádný cukr, ale... To neznamená, že to jako... Na mě ten cukerín, nebo co to bylo, musíte házet. Ach, bože. Tak jo, levečku. Tak. No, tohle už je impresiv. 94% mi přijde hodně impresiv. Teď někomu přijde impresiv, že pozvu tady tohohle Eláje. A tady rozbije držku, kámo. Ten jako vůbec nebude dbát na to, že máš jako 0% cukru. Ty vole, zase s tím cukerinem na mě, běž do hajzlu. Fakt jako, nezajímáš mě. Jako, já chápu, že podporuješ umělý sladidla a nula cukru jako v nápojích a ve všem. A že jsi možná diabetik, to bych možná i jako hádal. Ale mě to nezajímá, já to teďka nechci řešit. Já se snažím, o, 93%. Já se snažím bojovat a ty tady po mně furt házeš cus, jako nějaký náhradní sladidla, jako. Promiň, ale dobrou. No až to, že máš málo cukru, kámo. Tak jo, to by bylo předposlední. A jestli dobře počítám, tak teďka nás čeká poslední fight. A to bude sranda. A pozveme si Forest Blade'a. Což, jak jsem si uvědomil, tak to spodní bude asi název hráče. Jakože, ne hráče jako bojovníka, ale hráče, který hraje s tím bojovníkem. Kterýho je ten bojovník. Je to srozumitelný? Asi je. Tak jo, Cassie. Pojď, Cassie. Hej, tahle holka je tak hustá a tak cool, že má svoje jméno napsané prostě na těch... Co to je? Jsou jaký tepláky nebo... tam nadává, sakra. Tak já nevím, to je jedno, já se budu soustředit na boj, dám si lepku. 57%, super. Výborně, tady je zase ta trooperka. Tak, kop ho. Teda, pardon, kopí. Mlatí, lepka, lepka. Tak, počkejte, tady se soustředím hodně. Á, kurňa. No to je jedno, stejně jí domlátím. Má vůbec šanci, vlastně vymění. Já jsem si to myslel. Tak dostane na rypák Cassie, no. Já se s nima prostě hrát nebudu. Cassie, pojď, dostaneš na rypák.
Pojď. Ne? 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 Jo, si myslím, že jo. Teďka docela dost. Ach bože, tak to je krása. Tak teďka zabiju tady tohle, teda tuhle, pardon. A pozvu si tady Eláje, ať to tady vyřeší za mě chvíli. Dobře, to bylo dost slabý. Pane reptiliáne, jak to tady s tím, že vládnete tady té planetě? Povíte nám to? Dobře. Položil jsem takovou kontroverzní otázku, on samozřejmě zdrhnul, protože na ní nechtěl odpovídat. Protože jsme vlastně věděli, že já jako bych dokázal položit ty otázky tak rafinovaně a být tak neoblomný, že on by podlehl a odpověděl. Takže pane reptiliáne, jak to je? Je pan prezident Obama jeden z vás? Je ještěr? Vládnou naší planetě ještěrky? A kolik prstů v tom mají sileni? Povíte mi? Povíte mi, pane reptiliáne? Mě to docela zajímalo. Nemyslete si, že rovně budete mlátit, já budu mlátit do vás. Teďka dám lepku. Tak výborně, já teď mu dám. To jsem podělal, ale třeba to ještě dám. Ale už to bylo těsný, dámy a pánové, to musíme všichni uznat, uznávám to i já, už to bylo hodně těsný. A máme friend request, takže na něho rovnou odpovíme. Já mám na těm se odpovědět. Já výborně, tak jo. Dobře, dámy a pánové, tak jsme zdolali další věžičku. Teďka by měla padnout. Výborně. Add to collection. O, 3 duše, děkuji za ně. Prodám je tomu hlavnímu hrdinovi v Dark Souls. Tak jo, padla nám další věžička. Koukám, že z 5. A, tak dobře, asi jich bude víc. Asi jich bude hodně víc. Kolik ta věž příště má obranných týmů? Taky 6. Tak jo, tak to na to se vrhneme příště. Já se s vámi loučím, doufám, že tenhle díl nebyl nudnější než ten předešlý. Pokud chcete další epizody, napište mi to, jdou do komentáře. Stejně tak jako můžete ohodnotit moje hraní, nebo mi nabídnout jiné hry na Android, respektive tablet s Androidem. A to je asi všechno. Tak jo, mějte se moc hezky a zase někdy příště. Dobrou noc.